Naopak, maska nám umožňuje přijímat nápoje, což je velkou výhodou při vyšších teplotách. Kyslice je vyrobená z drutin vulkančíku a zajišťuje vysokou odolnost vůči toxickým látkám. Filtr potom lze naštěvovat vlevo i vpravo. Dámy a pánové, zde ukázka samostatné záchranné roty Olomouc a její čepy chemické ochrany končí. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Také tímto kapitánu Michalu Bystřičanovi dávám slovo. Na tribuně dynamických ukázek. Je pravda, že ten letoun zatím teda ještě není ve vzduchu, ale i tak bychom ho už mohli představit návštěvníkům DRU NATO 2013. Takže ještě jednou představuji kapitána Michala Bystřičana, místního rodáka z 22.